Výstavu obrazů sochařky a designérky Evy Roučky pořádanou Lanškrounským městským muzeem si můžete prohlédnout až do pondělí 21. března v prostorách multifunkčního centra LART. Masopust veselou formou zachycuje 25 barevných kreseb pastelem. My jsme si dovolili vlastně zapůjčit výstavu, která byla prezentována v Západočeském muzeu v Plzni, a Eva Roučka vlastně poslední léta žije v Břasech. Expozice vyniká svou barevností a rozmanitostí jednotlivých masopustních masek. Sama autorka víc než 35 let žila ve Francii, kde měla úspěšnou kariéru. Vrátila se do rodného místa a v nedalekých Radnicích od Břas, kde bydlí, se pořádá také masopust, a jak víme, Lanškrounský masopust je vyhlášený, takže my jsme to propojili, tyhle dvě události. K vidění jsou kresby typických masek z různých regionů. Najdete zde i rumcajze a manku či veselou krávu. Výstava možná bude pro někoho z vás také inspirací při volbě masky na blížící se masopustní veselí v Lanškrouně. Masky vítáme, masky jsou zahrnuty do účinkujících, takže budou pro ně určité výhody, ale podmínkou samozřejmě maska není. Vítáme každého návštěvníka, který přijde s dobrou náladou. Společným jmenovatelem masopustu je zejména setkávání lidí. My jsme poslední měsíce a roky vlastně o to setkávání s lidmi byli ochuzeni, takže by tato výstava měla vlastně návštěvníky multifunkčního centra, divadelních akcí nebo koncertů vlastně naladit na veselou masopustní notu. Masopustní průvod a veselice v režii Městského muzea na nádvoří Lanškrounského zámku je v plánu v sobotu 26. února. Bude se odehrávat na náměstí Alize Jiráska a pak samozřejmě celý masopustní průvod projde celé náměstí Jana Marka Marku v Lanškrouně. Součástí průvodu bude i král vína a nespoutaného veselý bakchus nebo zlobivý medvěd. Flair jarmark organizovaný LARTem na nádvoří zámku a na náměstí Jana Marka Marků nabídne různé rukodělné výrobky. Zavítat by zde měl i mistr černého řemesla, kovář Ondra se ženou Alčou. Připravený je rovněž bohatý doprovodný program. Z místních se masopustu zúčastní jako již tradičně smíšený pěvecký sbor, komokrák, děti ze základní umělecké školy a pak samozřejmě také obyvatelé celého města. Těšit se také můžete i na Lanškrounský dechový soubor či folklorní soubor Majerán. Z jižních Čech vás přijede pobavit světoznámé pouliční divadlo Kvelp. Pro děti jsou připraveny dílničky pro různé tvoření.